Trestní zákon, já vám to přečtu, a pak například, co se týče té akce Vápno, co jsme dělali, tak to, že nějací umělci natřeli sochu Edvarda Beneše, je to tak? No. Natřeli sochu. A bylo to specifikováno tak, že se to dá omít a že to není trvalé poškození. Hod, tady ten metr nastavuje někdo jiný než zákony. Já bych jenom chtěl říct, že jsem tady dostal od někoho z kamarádů lístky na pozitivní Prahu. Pozitivní evoluci pana Janečka. Já jsem s ním mluvil. My jsme si mysleli, že to je jenom takový ten vyslanec finanční ekonomický mafie, který má za úkol udržet tenhle finanční systém u moci. Na jeho vstupence, která jak na ZZ Top najdete, vstupné 0,00 kč. Ale to není pravda. Protože pokud bude dál úchodu tenhle finanční ekonomický systém, bankovní systém, úroková ekonomika, tak nás to bude stát mnohý možná život. Takže pan Janeček nám lže a když jsem ho konfrontoval a zeptal jsem se ho, pane Janečku, dokážete si jako člověk představit, že v demokracii nebudou voleny politické strany, aby jsme rozbourali ty organizované spolky, ale že to budou lidé, kteří budou volit člověka jako takového. On mě řekl, já jsem mu říkal ano nebo ne, nechtěl jsem ty jeho kličky, jak jsou zvyklí. On se u toho kroutil a řekl mě, že ano. Že ano. A pak samozřejmě dodal, že asi tak za 100 let. A já jsem samozřejmě říkal za 100, pane Janečku. No tak za 20. Za 20 říkám, to snad. Za 5, říkám za 5 to taky. Proč za 5? To jsme teď tak hloupej národ, že dokážeme volit jen ty předhozený kusy toho morálního odpadu, který je produkovaný politickýma stranama. To nejsme schopni si vybrat po osvobození médií v referendu na volební zákon, takový volební zákon, který budou občané respektovat. Neodpověděl mi, přiběhla pro ně nějaká jeho asistentka a říkám, pane Jančko, buďte hrozně něco moc důležitý. Za minutu odběh a už se zařadil k někomu jinému, povídá mi, já to dopovím, pane Cach. Jo, dobrý. Odběh a zařadil se k někomu jinému. To je křivák, jsem většího neviděl. Samozřejmě jsem si ho zavolal zpátky, protože jsem tam měl kluky s kamerama, co tady zaplať pánbu včera byli a natáčeli, jak mě tady policajti zmasírovali záda. A ten člověk se vrátil a řekl, že se o tom prostě nechce bavit. A já mu říkám, pane Janečku, ale pokud se teda nazýváte pozitivní evoluce, tak evoluce je vývoj a vy nemáte právo jako milionář tuhle evoluci brzdit. Protože pokud teda miliardář, omlouvám se pane Janečku, miliardář, ale ty čísla jednou budou jenom čísla a to bude dobře. Takže pan miliardář, řekl jsem, já jsem mu teda řekl pane milionáři, tak jsem ho možná urazil, možná proto byl tak proti mě na mě, člověče. Dobrý. Ty jsi ho podcenil a urazil, nestydíš se? Trochu se stydím, ale styděl bych se, kdyby ten jeho systém nepadnul na hubu. To bych se styděl, aspoň co budu já živý. Takže pan Janeček prostě se z toho vykroutil a řekl, já se mě tam prostě bavit nebudu. A já říkám, dobře, no tak tím pádem ale nejste pozitivní evoluce, ale Janečkova cesta. A v podstatě zase lidem lžete a chcete je zavíst do slepý uličky, kde si lidé budou moci volit politické subjekty, kde bude 81 okrsků, tak jako v senátních volbách. A v podstatě ta strana bude mít možnost vyprodukovat dva ty největší šmejdy a předložit je občanům. A občané budou moct volit podle Janečka třemi body, dva plusové a jeden minusový. Já, pokud to nedokážeme z jakéhokoliv důvodu, nedokážeme zvednout ten národ a tu duši mu prostě vytáhnout z toho nejspodnějšího místa některým,
A pokud to nedokáže, a Janeček dokáže přes ty svoje prachy prosadit to, co chce, tak to bude znamenat to, že se tady utvoří další politické strany. Oni vyprodukují zase tu svoji finanční mafii, vyprodukují ty čísla na ty účty. Budou všude více billboardy. A lidi budou jenom chodit a všude budou vidět ksifty různých lidí, který vůbec neznají. Vůbec nebudou znát, koho budou volit. Takže dopad toho bude takovej, že lidi půjdou k volbám, zavolej a zjistí, že to zase nefunguje. A pak už půjdete po ulici a řeknete někomu, podívejte se, mohlo by dojít k změně a dostanete dlažební kostkou po palici. Protože už prostě ty lidi, oni je chtějí dohnat k šílenství, je to tak? Ty máš hlas, tak já ti budu šeptat a ty to tady řekni, jo? Já budu tvůj reproduktor. Takhle dělám přece srstka, ne? Já jsem dobrý, tak děkuji. Já bych radši řekl, že ten Bonďák, co je na Hradě, podal demisi, kdyby jsi tě pošeptal, ale zatím se to nepovedlo. Takže Zdenda mě oznamuje, že zítra v kolik hodin? Rychle. Pojďme. Zítra kolem 4. hodiny bychom měli vyrazit za Václavem na jeho hrad. Tady odsud. Dobrý. My vyrazíme, ne že bychom měli, ale my vyrazíme. Dobře teda. Tak jo. Takže zítra vyrazíme za Václavem. A je jedno, že nás třeba tady nebudou 10 000 jako tady, nebo 100 000 jako odborářů. Protože tam jde o to, že my ukážeme dalším lidem, že se musí přestat bát a že musí najít to srdce a odvahu i takovým lidem, jako Václav Klaus, říct do očí, co si o něm myslíme, a on se bojí konfrontace. On nepřijde. On to přežije. My máme dobré ozvučení, takže mu to zítra přijde vysvětlit a ono to bude slyšet i přes ty jeho tabulky skleněný, který tam má. Možná, že přibalíme ještě jednu bednu, co, Josefe? Aby jsme prověřili bezpečnostní skla na jeho baráčku. Josko, pustíš tam něco? Když pro Klauze, taky 10. I 10, toho máš teda rád. Aby nám je neukradl. Jo, aby nám je neukradl. Tak hele, já už vím, jak to uděláme. My rozházíme po zemi propisky a on bude běhat po zemi. No ono propiskou to začíná, že jo? Jenže, ono se říká, že propiskou to začíná, ale tady u nás to začalo rozkradením země. Vání se blíží 7 dostavníků. Stačí jen má... Razna? Zdravím vás lidi, já se jmenuji Marek, spolupracoval jsem na Occupy, kluky tady znám už několik let, ještě si pamatuju, co Zdeněk tady před dvěma v roce 2009, před třema lety vlastně začínal se žlutým taxíkem a promlouval k lidem. Dneska jsme o kus dál, je nás tady o něco málo víc, dejme tomu, ale to, co jsem vám chtěl říct, že já to sleduju tu politickou situaci docela dlouho, i to, co se děje s těma policistama a tak dále. Jde mi o to, že určitě si vzpomínáte, většina z vás předpokládám, že jsou Pražani, co byly tady volby na magistrát, jo, teďka prostě vyhrála TOP 09 a teď najednou kmotři se tam z ODSky a ze Socanů dohodli, že prostě si tu koalici udržej a nic z toho. Co se stalo? Lidi se začali bouřit proti tomu, jo, že tohle se jim nelíbilo, že je to nelegitimní, a tak vlastně udělali s demonstraci, shromáždili se na Mafiánském náměstí a požadovali to, aby vlastně vítězná strana, což v té době byla TOP 09 a v čele s panem Tůmou, tak chtěli, aby prostě oni složili, řekněme, tu vládu na tom magistrátu. A oni je nechtěli vyslechnout a tak ty lidi se naštvali a vtrhli dovnitř.
Jo, a teď tam byli a teď tam pískali a mávali těma transparentama, jo, byl tam tehdy pan prezident Havel ještě bývalej. A teďka, co se dělo dál? Oni ty politici na ně koukali a jenom se smáli. Protože prostě ty lidi, no tak si tam zařvěte, zapískejte si, zamávejte se těma transparentama, ono vás to za 2 hodiny přejde, půjdete domů, jo, půjdete zase k pivu, budete spokojený, budete tam kafrat a my si tady pojedeme furt ty svoje tunely. Nic se nezmění, nic. Takže nemyslím si, že je jakkoliv reálně možný. Teď vidíte to sami v tom Řecku, ve Španělsku, v Portugalsku. V Portugalsku před zhruba 2-3 měsícema 100 000 lidí obklíčilo parlament a snažili se dostat dovnitř. A nedostali se tam, smůla prostě, nic nebude. Jo? V Řecku to samý, tam prostě po těch policajtech házejí zápalní lahve, pánové, jo? Abyste věděli, tam prostě se s tím nemažou, protože těm lidem už jde opravdu o život, prostě, protože víceméně umírají hlady, jo, a moc lepší viděny nemají, jo. Takže jako měli byste se podle mě připravit na to, že k něčemu takovému dojde i tady, ať se vám to líbí nebo ne. Jo, ta ekonomická situace, ty čísla jejich, ty banky, indexy, prostě oni nám jednou řeknou tak a jsme v krachu prostě, teď najednou vyskočí ceny, budeme mít hyperinflaci, jo, a skončíme jako v nějaký Zambii a budeme mít 10 miliardové jednotky a než to dostanete do ruky a dojdete si koupit chleba, tak už na to stejně nebudete mít, protože to prostě zase podražilo. Všimli jste si taky jedný takový vtipný věci, že vždycky, když jsou takhle ty nějaký jednání v té vládě, že jo, a teď oni se tam hašteřejí o to, jako kdokolik kam, jaký penízky, kdo co za co s kým, že jo, za kolik a to, tak ty jednání vždycky jsou za zavřenýma dveřma, je to o nás bez nás, furt neustále dokola. Jo, teďka nám tady jako řeknou, že udělají tu tiskovou konferenci a no my se budeme dohadovat s těma přeběhlíkama o tom, jestli se teda domluvíme na tom, že budeme zvedat DPH nebo nebudeme zvedat DPH. Jo, a teďka zase ty jednání se vedou za zavřenýma dveřma. Takže nevíte, jaký prebendy, co kdo tam s kým, jenom, nebo jestli si z nás dělají jenom srandu, jestli prostě potřebujou nějaký čas prostě kvůli něčemu, nebo odvádějí pozornost od něčeho. Jo? Další krásný příklad s tím stejným metrem, jak to tady, no, spousta příkladů tady máme. Vezměte si David Rád, jak nám pěkně poochřál, když byl v tom vězení, jo, jak mluvil na začátku a teď potom, když byl v té poslanecké sněmovně znova, tak už začal mluvit jinak, jo, už jste na tom člověku viděli, že to s ním trošku zahýbalo. Divím se, že tam nešoupli, nebo teda nedivím se, že tam nešoupli Parkanovou, jo? To je vlastně člověk, který začínal s Kalouskem na ministerstvu obrany, jo, tam byla taková krásná aférka, kdy vlastně se měli do armády koupit neprůstřelný vesty v nějakým velkým počtu prostě, tak koupili vesty, tam 50 000 za kus, jo, teďka to tam přišlo, tak vybalili vesty a zjistili, že místo neprůstřelných koupili jenom plovací, jo, za 50 000 kus, jo. A takhle, tak to prostě, nikdo to neřeší, jo, ale jsou to vaše prachy. Vy trávíte čas v té práci a 60% času, který vy makáte a dřete, tak dáváte jim do kapsy. Jo? A oni se vám pak takhle smějí a můžete si pak jít zařvat a zademonstrovat a tohleto. Už by to nemělo být o nás bez nás. A já jsem s tím mladý generaci a já chci jenom jedno, a to je převrat. Díky. Mluvilo se tady před chvílí o obecném referendu. Je tady někdo, kdo by chtěl, aby vláda schválila obecní referendum? Ať zvedne ruku. Jo? Já myslím, že by se na tom shodl asi úplně každý. Oni o tom mluví už skoro 24 let, že by něco takového chtěli udělat, ale ještě k tomu jaksi nebyla vůle. Ale světlo malé, světýlko naděje. Teďka byly senátorské volby a na Praze 2 a Praze 3 kandidoval nezávislý kandidát Libor Michálek, nominovala ho Česká pirátská strana ve spolupráci se stranou Zelených a KDU ČSL. To znamená, že máme prvního člověka, o kterém si opravdu myslím, že je ochotný za ty lidi bojovat. Už si myslím, že prokázal několikrát, že to myslí vážně a čestně.
Samozřejmě uvidíme, na toho to neskazí. Ta věc, kterou můžeme udělat, já se s Pirátama znám docela dobře a nebude vůbec žádný problém se domluvit a oni na tom v podstatě už s panem Michálkem nějakým způsobem začali pracovat i na tom obecním referendu. Takže on bude moct předložit zákon o tom, že bude předloženo prostě zákon o obecním referendu a teďka prostě senátoři a poslanci o tom budou jednat. Budou muset, protože on na to má pravomoce, protože je legálně zvolený zástupce lidu. A aspoň uvidíme, jak se k tomu chlapci, jak se na to tam ty naše prasátka budou tvářit, protože řešit to budou muset a my uvidíme, jak se k tomu postaví. A postaví se k tomu podle mě stejně jako vždycky. No víte, to je těžký, to je složitý, to musíte tady něco a to bychom museli támhle to a my bychom hrozně rádi, ono to nejde, že jo, a teďka si zase zvedli platy. No, tak doufám, že tohle z toho vás aspoň trochu potěšilo. Už jsem se tady trochu domluvil, že by se udělala nějaká schůzka a že by se tohle z toho začalo protlačovat. Tak určitě o tom budeme informovat. Informujte o tom i další a sledujte na stránkách poslanecké sněmovny vaše oblíbené kandidáty, jak se k některým těm návrhům budou stavět. Protože teďka jsme se opravdu dostali podle mě do fáze, kdy do který oni nechtěli být dostaný, ale už zdá se máme člověka, který by tam mohl opravdu předkládat zákony, které jsou pro lidi a pro lid, a ne pro zločince a zloděje. Jo? Jedna taková vtipná věc, teďka tady se řeší to s tím vápnem a tady to, že jo, tak vlastně tohle je už podle trestního řádu a v podstatě je to, původně to byl vandalismus, teďka je to už poškozování cizí věci a hrozí, nebo může vám za to hrozit až 8 let vězení. Jo, když někoho neúmyslně zabijete, tak dostanete 2, možná 3 a to ještě možná. Jo? To vůbec není for, to je strašný. A tak by to chtělo to obecní referendum a je potřeba, aby ho všichni lidi co nejvíc prosazovali, protože to není nějak politicky zabarvený. Jo? Ani doleva, ani doprava, ani nahoru, ani dolů, nikam. A je to jedna z mála věcí, která opravdu může tu demokracii obrovským způsobem posílit. Tak prosím, sledujte, sdílejte a doufám, že se nám to podaří. Já k tomu dodám ještě něco strašně důležitého. My jsme se Zdenkem o tom mluvili, mluvili jsme o tom s Honzou Korálem, o obecném referendu. Má to jeden ale obrovský problém. A to je fakt, že pokud bude referendum vyhlášeno při stávajících médiích a tak, jak chtějí politici, můžeme se dostat do obrovského problému, protože a pokud nebude povinný, protože oni jsou organizovaní, mají, dejme tomu, 30, 20 tisíc členů. A stejně tak, jako spolupracují jako 200 poslanců, podvodníků, poslanecký sněmovně a domlouvají se na tom, jak budou různé věci prohlasovány. Hujerů! 200 hujerů! 200 hujerů ve sněmovně, tak těch hujerů bude díky tomu, že ty členové těch politických stran mají na sebe distribuční internetovou síť, e-maily, tak oni, pokud nebude povinná účast a nebudou svobodný média, dokážou to referendum natlačit k sobě. Proto jako za SKD říkáme, že by bylo lepší osvobodit média, skrze média dát lidem možnost prezentace a diskuzí ohledně možností volebních zákonů a potom vyhlásit referendum na změnu volebního zákona. Tak už děj se vůle boží. Referendum by mělo být platné a závazné při účasti a vyslovení souhlasu nad poloviční většiny všech oprávněných voličů. Tak, nebo já jsem řekl, že by měla být účast povinná, ale ono by těch 50% asi stačilo. Takže ono v tom referendu, který oni připravějí, může být zase jeden obrovský podraz, aby zase zdiskreditovali
řízení a správu země v podobě toho, že občané se o to budou zajímat. Takže tam je to, v tom je jediný nebezpečí, Honzo. Souhlasí se mnou asi? Takže je problém, že my prostě musíme ty média osvobodit. Když tady včera, hned to předám kamaráde, buď tady. Hned včera tady volal jeden kamarád mojí sestře, která tady s váma byla, a říkali, že je tady zablokovaná magistrála, že někde čeká 2 hodiny tamhle na magistrále, někde vzadu v Praze. Takže chvíli jste tady stáli a ta tepna Prahy byla ucpaná, protože se ucpou všechny nájezdy. A když teda ty ovce sedějí doma nebo mají ty svoje šmečka a kradou, tak s tím Lamborghini budou čekat někde na magistrále, prostě si počkaj. Mám jedno, že oni nechtějí. My máme naše občanský práva, my jich využíváme, protože nekrademe a nechceme, aby ta země byla ničená. Máme na to plný právo a se klidně vztekají. Mně někdo říká, ale to naštvete ty slušný lidi. Já říkám, slušný člověk musí hledat cestu z tohohle, že ten má tady být s náma. A kdo to neví, ten se to aspoň dozví. A ty, co jim to vadí, ty mě nezajímají. Je to hrozně, je to tak. Nejsme žádný ovce! Jsou lidi, kteří říkají, ať jdeme do prdele. Ale neuvědomujou si, že v té prdeli už dávno jsme. Přesně tak, to jim říkám. My už se do té prdele nevejdeme, protože už je tam dnešní vláda. Takže, kolego, pojď, ať to předám a... Jo? A nebo... No? Jo, tadyhle, já se omlouvám, ještě jo, k referendu jenom, krátce. A já pak musím tadyhle pánoj, protože se už tomu slíbil 5krát. Já jsem chtěl jenom ještě k tomu referendum, že máme referenda takzvaná povinná a nepovinná. U těch nepovinných tam bych v podstatě, kolik přijde lidí, tolik o tom rozhodne. Třeba jak bude vypadat náměstí, nebo jak se utratí o peníze, tam bych to viděl jako za nepovinný. Povinný jsou ve Švýcarsku ta referenda, kdy se rozhoduje to, co by mohlo zasáhnout celou společnost. To znamená třeba, zda se vybude atomová elektrárna, nebo prostě něco důležitého, nebo zda se povolí stavět minarety, jo? Prostě důležitý referenda musí být povinná a jsou vymahatelná zákonem tím, že kdo se nezúčastní, tak dostane pokutu, vysokou pokutu, že se toho nezúčastní. A je tam ještě udělána jedna věc, že když jdete k tomu referendu, tak tam jsou v podstatě dvě ty hlasovací ano, ne, a tam se hážou peníze. Takže vy vlastně těma hlasováním, když hodíte peníze, tak jednak je vidět přes tu skleněnou trubici, jak kdo hlasuje, kolik je pro to referendum a kdo je proti, a zároveň se s tím zaplatí to referendum. To je jenom taková jako na dokreslení té techniky referenda.